Takže čauky, dámy a pánové, zdraví vás Elza a Jennifer. A dneska tady máme speciálního hosta. Ahoj. Víte, vám řekni. Já jsem Tenta. Jo, dobře, už. Tak. A my jsme teda se s Tamkou domluvili, že teda takhle. Tamka je vlastně vítězkou naší drezurní soutěže, takže proto točíme tohle video. A my jsme se vlastně s Tamkou domluvili, že budeme točit tipy SSO hráčů. A vlastně jsme ještě měli na výběr jako random stories, ale jaksi jsem byla idiot a zapomněla jsem dát anketu, ať nám něco vyberete. Takže nám nezbylo nic jiného, než točit tohle, protože už jsme něco vymyšleného měli. S tím, že všechny typy, které tady budou, tak vymyslela Tamka, takže je to bomba, takže prostě to bude dneska režírovat ona tak trošku. Ano. My nebudeme zdržovat, poprosíme intro a jdeme na to. Tak 5 minut a budu mít dost hadrů na to, abych si vydělala na další sety. Budou Jorvy šilingy padat. Tak, už jenom... Podívej se na to. Co? Hoďka. Ona tady baguje, no to ne. To není pravda, já jsem se tak povídala pro sebe, já mám schizofrenii. Víte? Dostaneš ban za to. Ne, to ne. Vůbec. Já nic nedělám, ty tady já utíkám pryč, do prdě. To schovaná. Tak to vůbec ne, já to jdu nahlásit na SSO support, tak počkej, a jako to ne. To nejisté, pojdem jí nahlásit, jdeme normálně leaveovat a jdem jí nahlásit, jdem na to prostě. Přesně. Kdo to ještě oznámí do SSO skupiny, aby to všichni věděli. Jo, napíšem to na Instagram ještě a napíšem jo. Jennifer Pandahoof, největší ten hacker a bugger všech SSO serverů. Tak jo, jdem na to. Tak co, tak už jdeme. Jo, moment, já si ještě dojdu tady pro jídlo, počkejte, já se vrnu zpátky, Ježišmarja, ty zase žereš, je to fakt. Ne, asi, jako co si to představuje. Ona prostě nemůže jít normálně natočit video, ona furt musí žrát a furt ale tak držela. To je prostě potřeba energie, tak, dáš no, to? Jasně. O, tak ty už seš tady. Před chvílí jsem byla opět, ne? Jo, no, jakoby. Já se ještě napiju, jako než začneme, jo? No. Tak jo. Dobře. Tak jo. Tak. Ti chutí kola, co ty? Nemám ani právo se najíst, to je hrozné. No rozhodně ne, když máme natáčet, ale jako ten bramburek bodl docela, to musím uznat. No dobrý, no, tak mě kamenujte třeba. Teď už můžem konečně, jo? Jo, já už jsem spokojená, můžem. Takže 3, 2, 1, teď. Tak já si tady upravím inventář. Yeah. To je lidi. Yeah. Dobře, tak já se taky zaspínala, aby se dořekla. Napíšu hi teda. Oh. Ale tak tohle je fakt otravný, já se chci taky chvíli zahrát sama, prosím. Ne, já si chci taky chvíli zahrát. Uteču do stáje, vlád.
Tyvo, tohle, ne, prosím. To dělej, my už tady na tebe čekáme. Přesně. Ježiši, jo. Co tam děláš? Dlouho trvá, ne, asi. Konečně. No, a co jako teda? Vole, zase máš stejný set. Co je ti do toho? Prostě já si budu nosit, co chci, vole, já se tady nebudu dělat s nějakýma outfitama, které jsou úplně k ničemu, prostě. Já si budu nosit, co chci, takže mlče, laskavě. Dobře, dobře. Tak no. Jdeme teda trénovat, ne? Tady trénovat, Ježíši Maria. Vlastně tě, nebudu otrálená. XPčka není. Navíc. No jo, proboha. Ježíši. Tak jedeš. Bože, já jsem se do toho zase nechala ukecat. No. Ach jo. No, přesně. Strašně, strašně zábavná aktivita, že jo? Náhodou jo. Ježiši, konečně. Já to mám. Ještě počkáme na tamku. Skvělý. No vidíš, jsi to vytrénovala. Jo, to je strašně zábavné, fakt. Tak jdem na další? Jo, to určitě, ne, to určitě, ne, no to určitě, nazdar. Jdu pryč, jdu radši ven. To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu. Tak jsi zajela jeden závod a už jdeš do prdele. Jo, jdu pryč, tohle to mě fakt nebaví. Jsi hrozný suchar. Tak my jdem dál, tak pojď. Aspoň budu mít víc koní vytrénovat. Ne, asi. Tak jo, tak jdem dělat mise, to dává hodně XPček, tak co tam bude mít? Já 6 minut a bude zase někde daleko. 7 minut mám. Oho. No, do Epony, no. Tak to určitě, určitě vám pojedu do Epony, no. To jste se zbláznili, ne? No a já to mám až jako skoro v Dandulu, no tak to ne, to já jdu přepravákem na to. Vám se repes, tak to ne. Cože? Vy jedete jako obě dvě přepravákem? Jo. To myslíte vážně, jo. Ne? Myslím. To se tak jako líní se tam dojet? Jo. Ty vole, takový líní vyše. Proč byste měli jen 5 kilometrů? Ježiši, aby vám nohy neupadly. Jedete vy nebo ten kůň? Kůň, ne? Ježiši. Já to musím řídit, to je na dlouho, takových minut strašný. No jo, tak jděte vy líní blechy. Ano. Takže už jdu. Tak jo, tak se jdem podívat, co tu mají. Tak nějaký tady mají zase nějaký. To jsem se hned kopnu. A tady už mám, ty už všechny mám, to jsem všechno sbírala. Cože, ty to máš? Ano, ano, všechno mám, všechno sbírám. Ty kráso. Mám už plnou. To ti nebylo líto za to dát ty star coiny. Tady jsou další, no tak to musím všechno vykoupit. To jisto. Aha, nežiš. Ještě, že mám ty star coiny, Ty jo, to zase máš, jako já nevím, mě je líto za to dávat ty peníze. No, tak. To prostě tak ještě mi chybí dvě věci, tak si půjdu koupit starcoiny asi. Cože? Protože všechno musím. Kde na to bereš peníze? No, tak jsem si nějak vydělala, no, tak jako co máš nějaký problém? Ne, ne, já jenom, že jako hodně peněz za to dáváš, co? No koně taky máš, nebo jako... Ano, koně už mám, no. Jo, mám všechny? Mám všechny, skoro všechny. Já mám jenom jednoho. Mám tak 400 koní, ale nevadí. Cože? Tolik? Já mám třeba vybírat. Tak to jsem mám. Já už ani nevím. Už ani nevím, kolik mám koní, jsem tam počítala. Ty jo.
to musíš mít úplně hodně stránek v té stáji s těma koňma. Že ty máš fakt hodně setů, ty sbíráš fakt všecko. A měl jí to za to utrácet. Ej, to není fér, mě všichni předbíhaj. Mě taky, what the fuck? Mě taky. Ej, co to je? To je nebezpečný tohle. Jakože jak je to? Sakra, ne, mě to zastavilo. Tak je to možný. Co? Ona mě nějaká dítka zastavila, jak je to možný? To jde vůbec? Yes! Ne. Ty krás, že to... Protože jsou rychlejší. To nejím. Nechápu. Sakra, ale já nechci být Co to je za hejky tohle? Je. Neskutečný. Ježmarie. Vole. No. Jak to, že ta burka je taková rychlá? Tak to ne. To není možný. To by ten stál s tebou tým měl tady jako něco dělat. No ne asi, ty vole, teďka jsem se minul s tou burkou a ona mě úplně mě zastavila, to není možný. Ty vole, Ryček, ona to zkazila, já jí předběhla a už je zase přede mnou, tak co to je? Kámo, to není normální. Určitě mají číty všichni. Jo. Víte, proč by někdo čítoval, jakože, proč bys to dělal prostě? Jediný, kdo to nemá číty. Ne, asi kámo, tak co to je? Jak to, že jsem myslím, že mě něco zastavili? No, tak mě zase zastavili. Je to není možný, to se já s tu burku furt nemůžu předběhnout. Ona má určitě nějaký cheaty, fakt, já se vsadím. Přesně, taky no. Taky si říkám. Kráva jedna. Já si nechápu, proč to mají zapotřebí. Taky nechápu. Mě nepředjedeš, já budu první, ale budu před tebou. Jo, haha, aspoň jsem jí předjela, když už čitra jednoho. Ne, asi. Já už to hrát nebudu, prostě kašlu na to. A mě to bylo jen. Přesně. Nahlásíme. To nemá cenu tohle. Nemá. Tak jo, dámy a pánové, my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Moc krát děkujeme tady našemu speciálnímu hostovi za to, že nám okořenila trochu naše videjko. A no, my se teda budeme na vás těšit u dalšího videa a zatím čauky. Ahoj. Ahoj. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you baby, my sugar boo, I'm levitating.